Vieš, Martine, ale napni to, napni to! Napni to, napni to! Poď, zaber! Ich si kokos, mole. Aho! Ho! A zaber! Poď! To je ono! Ji! Zaber, to je ono, poď! Hop! Hop! Zaber! To je ono, poď! Help!
cadáver! ¡Šikovný! ¡Šikovný! Žij, to je ono. A pojď. A hop. Pojď. To je ono. Hadži!
allí. G! Vámonos, Juan. A ver. Vámonos, Chicovni. Chicovni, Juan. Pojď. Tak jsou hodný. Šikovný. Co? Na piču. Víš, Ibro. Ibro. Jdeš domů, brátku. Šikovný, vidíš? Jsme doma. Pojď, pojď domů. Uzdo. Chodit, Víťo.